Čaute lidi, dneska si ukážeme, jak se točit na modrém kolotoči na hřišti u jedničky. Tady ten kolotoč, myslím. Teda jdeme se na něm točit, no? Jo, tak jdeme. Tak já se jdu k vám přidat, protože si to taky chci zkusit. Tak, vylezu. A jdeme. A hezký záběr musí být. No, teďka. Tak jdi mi. Tak, teďka si sedněte a já vás budu točit. Budete sedět u sebe. Můžu? Jo. Takže jedete pozadu. Dobře. Sakra těžký. Jedna musí jít jinam, takhle vás neuzvednu. OK. Tak tady se takhle krásně točí. Tak, teďka... Tak, teďka tady bude nás točit kam moje holka. Tak, vezmi si mobil. Tak, drž to takhle. Tak, já si sednu nahoru. A jedem. Natálo. Počkej, už. To si nemůžu. Dva se rozvalili. Tak dej like, ty saláme.